Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači, milí přátelé. Vítám vás u dnešního pořadu, ve kterém vystoupí páni biskupové z byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. Vedle mne jako vždy sedí Vladimír. Prosím, Vladimíre. Takže, pánové, já vám přeji krásný večer a doufám, že si zase příjemně popovídáme a trochu budeme si povídat o těch duchovních otázkách, takže to je pořad, který je specifický. Slyšíme se, prosím. Ano, počujeme se velmi dobře. Požehnaný dobrý večer. Dobrý večer. Tak děkujeme. A Vladimíre, prosím. Takže já to uvedu tedy. Pánové, nedávno jsme měli Velikonoce. Jsme se spolu bavili o tom před vysíláním. Já jsem se bavil se svým přítelem, poslancem SPD Kobzou, a právě jsem říkal, že to bylo před Velikonocema, že jsem mu popřál jako veselé Velikonoce a krásné prožití nejvýznamnějšího křesťanského svátku hned po Vánocích. A to se Velikonoc, a on říkal, že se mýlím, že ty nejdůležitější svátky jsou narození Páně, tedy Ježíše Krista, Vánoce. A já jsem říkal, no, jsou taky důležitý, ale já osobně si myslím, že zmrtvých stání a vzetí vystoupení na nebesa mezi Bohy je důležitý. Tak já bych chtěl v prvé řadě, jestli byste o tomto tématu nemohli pohovořit, a o významu těchto křesťanských svátků. Evangelia Ježíša Krista nám velmi jasným způsobem svědčí o zmrtvýstaní Pána Ježíša. A zmrtvýstání Pána Ježíša je nejvelkolepějšou a zároveň najdôležitejšou historickou udalosťou, aká kedykoľvek v dejinách ľudstva sa odohrala. Ale keď sa pozrieme reálne na to, ako to s tým je, zistíme, že táto historická reálna udalosť bola v celých dejinách ľudstva najviac ignorovaná, najviac manipulovaná, najviac popieraná. A vlastne dnes by sme si mohli porozprávať, alebo ako sme si aj predstavzali, že budeme svedčiť o tom, ako to v skutočnosti v tom čase bolo. Áno. Vlastne keď Ježíš vstal z mŕtvych, tak svedkami tohto zmŕtvych stania sa stali nielen apoštoli, prirodzene Presvätá Bohorodička Panna Mária, Matka Pána Ježíša, ale aj ženy ako prvé boli svedkami zmŕtvych stania Pána Ježíša a celkovo 500 ďalších ľudí. Učeníkov Pána Ježíša. To znamená, títo ľudia reálne mohli potvrdiť, že Ježíš Kristus stal z mŕtvych. Po jeho slávnom zmŕtvych staní oni sa s ním rozprávali a presvedčili sa o tom, že to nebola nejaká fatamorgána, prízrak, ale že to bola realita, pretože sa ho mohli dotknúť, oni ho videli, oni ho počuli, oni ho videli dokonca aj jesť, pretože Ježíš sám ich presviedčal o tom, že nie je žiadnym preludom, ale že je to reálny Kristus, tak ako ho oni poznali predtým, keď bol medzi nimi ešte pred utrpením a smrťou na zemi. A po jeho slávnom zmŕtvych staní, oni sám na 40 dní presviedčali o tom, že skutočne vstal z mŕtvych. A práve jeho zmŕtvych stanie je dôkazom toho, že on je skutočne živým Bohom. Kým sviatky ako narodenia nám svedčia o vtelení Božieho syna, o jeho narodení, o tom, že vlastne Boh na seba vzal ľudskú prirodzenosť bez toho, aby prestal byť Bohom. To znamená, tam došlo k niečomu unikálnemu, že Boh prijal ľudskú prirodzenosť a zároveň bol Bohom i človekom. A v tých tajomstvách smrti a zmŕtvychvstania sa potvrdzuje to, že Ježíš Kristus, ktorého ľudia, ktorí žili v tej dobe, videli ako reálneho človeka, zároveň bol aj živým Bohom. Čo sa ale stalo hneď po zmŕtvychvstaní, to bolo to, že
Židia, a to na prvom mieste veľkňazi, židovskí veľkňazi, farizeji, zákonníci, starší ľudu, podplatili vojakov, aby tvrdili medzi Židmi, že jednoducho Ježišovo telo bolo ukradnuté učeníkmi a že teda Ježiš Kristus nevstal z mŕtvych. Problém je tu ale jeden veľmi konkrétny pre všetkých tých veľkňazov tej doby, farizejov a zákonníkov, a to je konkrétne osoba stotníka z rímskeho vojska, stotníka Longina a ešte ďalších dvoch vojakov. Pretože stotník Longin, ktorý bol súčasťou rímskeho vojska, aj tí ďalší vojaci, oni sami boli svedkami Kristových utrpení. To znamená bičovania, krížovej cesty, Golgoty, ukrižovania Ježiša Krista, jeho smrti. No zároveň boli vyslaní, aby strážili Ježišov hrob po jeho smrti. A stali sa aj svedkami zmŕtvychvstania. O čom svedčí veľmi silne a veľmi krásne Evanjelium Matúša v 28. kapitole. Ja to prečítam a vlastne potom na to znovu nadviažem. Keď sa pominula sobota, na úsvite prvého dňa v týždni prišla Mária Magdaléna a iná Mária pozrieť hrob. V tom nastalo veľké zemetrasenie, lebo z neba zostúpil Pánov anjel. Pristúpil, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk a jeho odev biely ako sneh. Strážnici strnuli od strachu z neho a ostali ako mŕtvi. Anjel sa prihovoril ženám: vy sa nebojte, viem, že hľadáte Ježíša, ktorý bol ukrižovaný. Niet ho tu, lebo vstál, ako povedal. Poďte, pozrite si miesto, kde ležal. A rýchlo choďte, povedzte jeho učeníkom, vstal z mŕtvych a ide pred vami do Galilei. Tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. Rýchlo vyšli z hrobu a so strachom i s veľkou radosťou bežali to oznámiť jeho učeníkom. A teraz na to nadviažem. Čo sa týka na týchto vojakov, tak vlastne mnohí z nich išli oznámiť, čo sa stalo. A teraz židovskí veľkňazi podplatili týchto vojakov, aby rozširovali, že takzvané ukradli Ježišovo telo počas nočnej stráže. No viete, keď som mal 15 rokov, tak som bol na vojenskej akadémii, to bola vojenská stredná odborná škola letecká, pretože som chcel byť letcom. Po 7 mesiacoch som stade odišiel a potom som dokončil gymnázium. A stalo sa mi, že som mal praktickú stráž. Boli sme dvaja na stráži a strážili sme celú noc. No, keďže sme vedeli, ako to tam beží, jednoducho v tej vojenskej stráži, tak vždycky jeden z nás spal a druhý strážil, to znamená bdel. No nikdy sme nespali obidvaja. Je nepredstaviteľné, aby jednoducho celá stráž rímskych vojakov, ktorí boli ostrieľaní vo vojnách a neviem kde všade, spali. Je to nemysliteľné. Potom, keby niekto chcel odvaliť kameň od hrobu, narobilo to taký rachot, že je nemožné, aby sa rímsky vojak neprebudil. Jednoducho je to nemožné. To znamená, samé fakty vylúčujú vlastne teóriu, ktorú si vytvorili židovskí veľkňazi, aby popreli pravdu zmŕtvychvstania Ježiša Krista. A teraz sa znovu vrátim k stotníkovi Longinovi. Stotník Longin sa nedal podplatiť židovskými veľkňazmi, pretože už v momente, keď Ježiš zomrel, nastalo veľké zemetrasenie. A on vtedy vlastnými slovami vyznal, že tento bol skutočne spravodlivý a bol to Boží syn. Už vtedy pri smrti Ježíša Krista. A keď sa stal svedkom odvalenia hrobu a to, ako nastalo toho kameňa od hrobu, a stal sa svedkom toho, ako zostúpil anjel z neba a počul, čo hovoril týmto ženám, on sám uveril v Ježíša Krista. Keďže sám začal svedčiť o tom, že Kristus vstal z mŕtvych spolu s ďalšími dvomi vojakmi, židovskí veľkňazi znenávideli Longina a podplatili Piláta, aby usmrtil stotníka Longina a ďalších dvoch vojakov. Keďže sa to Longin dozvedel, tak spolu s tými ďalšími dvomi vojakmi opustil vojenskú službu a odišli do Kapadócie, kde hlásali skutočne zmŕtvychvstanie Ježiša Krista, pretože oni sami boli svedkami nielen Kristových utrpení, nielen Kristovej smrti, ale aj zmŕtvychvstania. A preto ako pravdiví svedkovia boli nenávidení.
Pilát nemohol veľa čo urobiť, pretože stotníka Longina poznal aj cisár Tiberius ako chrabrého bojovníka a preto bol v priazni u cisára Tiberia. No Židia ako to vyriešili? Vyriešili to veľmi podlým spôsobom, pretože oni začali šíriť o stotníkovi Longinovi falošné slová, a to, že opustil vojenskú službu, balamúti ľudí v Kapadócii a zvestuje im iného kráľa. Na základe týchto slov a potom ešte aj finančného daru v podobe zlata, ktorým podplatili židovskí veľkňazi cisára Tiberia, Tiberius rozhodol, že stotník Longin a ďalší dvaja vojaci musia podstúpiť trest smrti sťatím. Čo koniec koncov aj podstúpili, bola to mučenická smrť za vieru v Ježiša Krista a za vernosť pravde. Pretože stotník Longin, ktorý skutočne pochádzal z pohanského sveta, ktorý nepochádzal spomedzi učeníkov Ježiša Krista, ktorý skutočne nemal nejaký osobný záujem na to, aby bol svedkom alebo jedno s druhým, on sa stal svedkom pravdy, historickej pravdy o zmŕtvychvstaní Ježiša Krista. Napriek, by som povedal, svedectvu, priamému svedectvu stotníka Longina a ďalších dvoch vojakov, židovskí veľkňazi neuverili v Ježiša Krista. A dodnes prakticky sa medzi Židmi šíri toto klamstvo, že údajne učeníci Ježiša Krista v noci ukradli Ježišovo telo. Čo je totálne klamstvo? Lož. Naopak, evanjelia Ježiša Krista, apoštoli, ženy, ktoré ako prvé stretli Ježiša Krista zmŕtvychvstalého, ktorý k ním prehovoril a povedal im: radujte sa a nebojte sa. To boli dve základné veci, ktoré Ježiš zmŕtvychvstalý povedal ženám. Napriek tomuto všetkému vlastne židovskí veľkňazi neuverili ani farizei, ani saduceji. A tie klamstvá sa medzi Židmi tvrdia dodnes. My naopak máme svedectvo 500 učeníkov plus týchto žien plus apoštolov a máme tu, by som povedal, svedectvo ešte niekoho, by som povedal, úplne nestranného. A to je stotník Longin a tí dvaja vojaci, ktorí boli ochotní dobrovoľne podstúpiť mučenickú smrť za toto vyznanie zmŕtvychvstania Ježíša Krista. To bolo z takej možno mojej strany, a teraz by som poprosil biskupa Metodeja, on povie ten hlboký teologický aj duchovný zmysel, ktorý platí pre každého z nás. Tak. Chtěl bych navázat na ten váš takový milý spor s panem poslancem, který svátek je důležitější, jestli Velikonoce nebo Vánoce. A abychom, tak církev teda centrem svých svátků má Velikonoce, i když ostatní svátky také jsou podstatné. Vysvětlím proč. Máme jistě plno svátků, třeba úmrtí svatých a svatého Cyrila Metoděje a apoštolů. Ale máme svátky, které jsou podstatně spojené s naší spásou. Vůbec o co jde v křesťanství. A také na to je odpověď, jako proč Pán Ježíš se stal člověkem. On není to tak, že on se stal Bohem, on vystoupil na nebesa mezi Bohy, protože jenom jeden Bůh, jeden Bůh v třech osobách, Otec, Syn a Duch Svatý. Proč tato druhá Boží osoba, Syn, se stoupil z nebe, stal se člověkem a za nás umíral a třetího dne stal z mrtvých, proč toto se stalo? Písmo svaté, to znamená Pán Ježíš, nám to vysvětlil, když přišel tu na zem. Pán Ježíš v evangeliích jasně říká, protože lidé zhřešili. Bůh nás stvořil nevinnými, čistými. Stvořil nás bez hříchu.
a dá nám svobodnou vůli. A člověk se vzepřel Bohu. Je to tajemství, proč Adam i Eva neposlechli Boha a ztratili nevinnost, ztratili vztah Bohu, celý svět prostě najednou dostal do rukou ďábel. Ďábel není jakby protiležnost, nebo jakby nestojí, není to opak Boha, je to také jenom stvoření, byl to dokonalý anděl, který taky ještě předtím, než lidé zřešili, sám zřešil pýchou, chtěl být jako Bůh a za to se stal automaticky, se stal ďáblem. Ten nejdokonalejší anděl se stal ďáblem, lidem zaviděl, že Bůh je má rád, jejich lásku mezi nimi i svedl vlastně Adama i Evu. Oni zřešili a teďka nastala tragická situace. Přišel na svět hřích a smrt. Každý člověk se rodí vlastně jakby ve vlastnictví ďábla, s dědičním hříchem, narušenou přirozeností, nás to táhne ke zlu. To vidíme na těch válkách, vidíme na to neporozumění mezi lidmi, v rodině, mezi nejbližšími. Ani bratr s bratrem se někdy nemůže dohodnout, rodiče s dětmi. Je tu závist, žárlivost, lidé nemilují pravdu. Toto nebylo na počátku. Toto je následek hříchu a o tom mluví písmo. A proto přichází Pán Ježíš a narodil se z Marie Panny. To znamená, teďka máme několik svátků, které ukazují celou historii naše spásy. Naší spásy. Co vlastně Pán Ježíš pro nás vykonal? Začíná to tím, že se narodila Panna Marie jak neposkorněná. Aby Bůh mohl přijat lidskou přirozenost, nemohl ji přijat z hříšného člověka. On potřeboval znovu, aby na zemi byl člověk, Panna, která nepodlehá ďáblu, hříchu, proto ona musí být neposkvrněná, jestliže Bůh nás chtěl spasit. Proto on pro zásluhy svého syna, Bůh, uchránil Panu Marii od toho hříchu, které podlehali všichni lidé, které podlehneme my všichni. On ji uchránil a nás teďka očiští. Teď to je narozený paní, početí Panny Marie narození. Teďka máme narození početí Ježíše, kdy Panna Maria přijímá z Ducha Svatého vlastně ve svém lůně Božího syna. Tam se začal bez otce z Ducha Svatého Boží syn. Bůh se stupuje z nebe, stal se člověkem. To se jmenuje zvěstování Páně po ukrajinské nebo ve východní církvi blahovýštěňa. Blahá zvěst. Potom máme narození, to je ty Vánoce, kdy Pán Ježíš se přichází na svět. Světlo přišlo na svět, je v písmu napsané. Ale lidé si zamilovali tmu, protože jejich skutky byly zlé. No a, ale kdo přijal Ježíše, kdo vlastně ho přišel, vlastně ho nepřijal, ale kdo přijal, dostal právo se stát Božími dětmi, stát se Božím dítětem. Takže máme tu početí Panny Marie bez hříchu, narození Panny Marie a potom početí Pana Ježíše v luně Panny Marie. Máme tu narození Pana Ježíše. A teďka máme tu, když Ježíš dorostl, měl 33 let, tak možná to povědět tak po dětsky, když to vysvětloval malým dětem úplně, tak on přišel a řekl lidem, jak to s nima je. Že každý zřešil, že všichni jsou v hříchu, že ďábel prostě vládne tomuto světu, protože lidé dobrovolně odevzdali sebe i svět ďáblu. A Bůh respektuje tuto svobodnou vůli. A každý člověk musí zemřít a potom je věčně zavržen pro své hříchy. Ale Bůh tak miloval svět, to říká Pán Ježíš v Evangeliu, Jan 3:16. Ale Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A proto on přichází a říká, tatínku, dej na mě nebeskému otci, svému otci, dej na mě hříchy celého světa, všech lidí. Jo, biskupa Timoteje, biskupa Metodie, mě teda, všech posluchačů, vás, pane Vladimire, Soňo, Martine, všech,
jako kdybych to sám udělal, říká Bůh, mě potrestej, Otče, za, aby oni nemuseli být zavrženi. A Bůh dává všechny hříchy, které byly, jsou a budou na Božího syna. Jak by utotožnil je s nimi a Pán Ježíš umírá za nás všechny na kříži. Proto on musel za nás zemřít. To nebyla nějaká prohra, to bylo vítězství. On proto kříž, proto se narodil, aby vzal hříchy na sebe a smrti zaplatil za ně a vytrhl nás z rukou ďábla. Zničil ďábla, smrt a hřích na Golgotě. A třetího dne stal z mrtvých, podle písma. A toto je vlastně podstata Velikonoc, že Pán Ježíš bere hříchy všech lidí, kteří jsou, byli a budou na sebe, za ně umírá, platí za náš hřích, za můj, za tvůj hřích a ničí to zlo. A teď stává z mrtvých třetí den. To je to slavné vzkříšení. A každý, kdo v něho uvěří, každý, kdo ho přijme a dělá pokání, dostává odpuštění hříchu. Kdo ho nepřijme, nedostává odpuštění. Kdo ho přijímá, dostává odpuštění. A potom po 40 dnech vstoupil na nebesa. A potom ještě 9 dní a seslal Ducha Svatého, který teďka žije v nás. A to je vlastně celá historie spásy. Takže toto je, to jsou ty Velikonoce a to je podstata. Proto my považujeme, když, i když ty všechny svátky jsou důležité a spolu souvisí a bez sebe nemohou být, tak centrem toho je ta jeho heroická smrt, kdy bojoval za mě, za tebe na kříži, aby nás vytrhl z ruky ďábla. Aby i my jsme dostali. Tam je ještě jeden háček. On za nás zemřel, ale to nestačí, aby já byl spasen. Já to musím přijat. Abych to přijal, já se musím pokořit. Vyznat, že já jsem zřešil a že potřebuji odpuštění a poprosit ho, Ježíši, odpust mi. A když vlastně proto on tam bojoval, aby jsme dostali sílu se pokořit a přiznat si svůj hřích. Toto většina lidí nechce udělat. Proto lidé nepřijímají. Proto i ti farizové, ti velekněží neuvěřili. Ne protože nechtěli uvěřit. Protože se nechtěli pokořit. A to se nám nesmí stát ani našim posluchačům, aby jsme odmítli Ježíše, protože se nechceme pokořit a vyznat svůj hřích. Tak to je taková podstata Velikonoc. Krásně jste to řekl, pane biskupe. A já s tím mám problém. A to ten, a to bych prosil o vysvětlení. Zatímco narození Pána Ježíše Krista je jasné, je to dané na jeden den, který je neměnný, tak Velikonoce, které mají Velká noc, které jsou oslavou z mrtvých stání a na nebevzetí nebo vystoupení na nebesa Ježíše Krista, tak jsou pohyblivé. Proč to je, že zrovna Velikonoce, takhle důležitý svátek v křesťanském světě, jsou pohyblivé? To by mě zajímalo. Teď přece je známo, který den opravdu se ta poprava ukřižování děla. Jasné výpočty. Pánové biskupové ti to určitě právě vysvětlí. Proč se Velikonoce pohybují? Oni jsou vždycky po prvním jarním úpenku a ten je samozřejmě v rozmezí celého měsíce, ale já si vždycky jako neteologicky vzdělaný člověk říkám, tak určitý den musel Ježíš Kristus vstát z mrtvých, třetí den po smrti. Ten určitý den by měly být Velikonoce, tak jako jsou Vánoce. Jak to je, pánové? Tak aj v starom zákoně bolo príkaz sláviť Páschu, to znamená prechod. Vlastne na východe, kresťanskom východe, grécko-katolíci aj pravoslávni vlastne Veľkú noc nazývajú Páscha. Či na Ukrajine, v Rusku. A teraz v starom zákone bolo to pripomienka o tom, toho, ako bol židovský národ, vyvolený národ, vyslobodený z egyptského otroctva, bol prevedený cez dno mora, doslova, ale suchou nohou,
a byl vysloboděn z tohto otroctva a vošiel do zasnubenej zeme. A dostal príkaz od Boha, aby vlastně toto tajomstvo vyslobodenia z otroctva slávil na Páschu. A ta Páscha pripadala na podľa konkrétnych pravidel, ktoré Boh stanovil na istý mesiac, podľa židovského počítania kalendára, na konkrétny mesiac. A teraz na Nicejskom koncile v roku 325 sa rozhodlo, aby kresťania neslávili Páschu vtedy, keď ju slávia aj Židia, tak sa ustanovilo, že to bude pripadať vlastne sviatok Veľkej noci, to znamená k tej kresťanskej Páschy, sa bude sláviť prvú nedeľu po prvom splne po jarnej rovnodennosti. Tak sa ustanovilo na Nicejskom koncile. Prirodzene je známy konkrétny dátum, v ktorom Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. A mohol by sa povedať, že jednoducho tak by to malo byť. No tu bol prevzaný prakticky aj istý princíp, ktorý bolo vlastne stanovovania sviatku Páschy podľa starozákonného pravidla. Ale zároveň, aby sa to líšilo od toho židovského, aby sa to neplietlo jedno s druhým, aby bolo zjavné, že kresťania považujú za Páschu tú Božiu svetu, za ten prechod, ktorý Boh nám daroval zo smrti do života, práve z mŕtvych stane Ježiša Krista, tak sa ustanovilo toto pravidlo práve na tom Nicejskom koncile v roku 325. Který den vlastně? Víte, já se teda stydím, ale já nevím, který den v přepočtu na současný kalendář se to z mŕtvych stání událo. Je to, ví se to? Ano, ví se to, právě z mrtvých staň bylo v neděli. To je podstatná věc, že vzkříšení pana Ježíše nastalo v neděli brzo ráno, o půlnoci nebo trochu později. Podle písmu jsou určitě takové jakby předpoklady, že o půlnoci. A takže víme, že zemřel v pátek o 3. hodině, a víme, že vstal v neděli brzo ráno. To jsou fakta. A právě vypočet data Velikonoc je postup, kterému ze datum Velikonoční neděle prostě najít. A dělá se to podle fáze měsíce. Pro každý rok je to jiné. V různých. No a teďka máme takový, že to ty Židé, oni měli tradiční židovský kalendář je totiž lunisolární. A rok začíná jarním měsícem Nisan. Pascha se slaví 14. den měsíce Nisan, kdy je měsíc 14 dní starý, a tedy v úplňku. A křesťané právě tam byly určité takové spory, jestli budou s Židama slavit nebo jiný den, a nakonec se to ustálilo tak, že křesťané přinesli ten svátek, řekli, že musí být v neděli, protože to je den Kristova zmrtvých stání, a také chtěli je odloučit od židovské páschy. No a datum jarního úplnku zůstalo závisle na židovském kalendáři, samostatně je začali křesťané vypočítat asi ve 3. století, ale odlišně v hlavních centrech křesťanství, například v Alexandrii jinak a v Římě jinak. No, tak byly tam takové, trošku byl z toho tam, pořád byly takové jakby nejasnosti. Na dnešní den to je, už my to máme jasné, ustalené, a západní církev má to ten západní církev, která má ten podle toho, jak říká Timotej, podle toho Nicejského koncilu, tak západní církev má to v neděli a je to první jarní úplněk,
pokud první jarní úplněk připadne na neděli, slaví se Velikonoce až další neděli potom. A je to neděle po prvním jarním úplněku. Mm-hmm. A neděle po prvním jarním úplněku. No, a to má západní církev. A proto to je buď v rozmezí od 22. března do 25. dubna. Tak ano, půjdeme na další téma. Jak vy jste, určitě trávili Velikonoce pracovně, to znamená, že jste sloužili mše svaté a pořádali jste určitě nějaké promluvy. Jak jste strávili Velikonoce? Vy jako kněží, biskupové? Ve vaší kaplance. No, u nás je to takové, protože jsme východní církev a zároveň i západní. Tu v Česku a na Slovensku sloužíme i západním křesťanům a máme tu i některé východní křesťany z Ukrajiny a na Ukrajině naše církev tam slouží Ukrajincům ve východním rytu. Východní církev má Velikonoce posunuté. Právě to je tím, že východní církev zatím používá ten lunární kalendář církevní. Ve světském životě používá normálně ten náš gregoriánský kalendář. A v církevní oblasti ten lunární. Proto například tento rok byly Velikonoce o týden později na Ukrajině nebo ve východní církvi. Takže máme takovou specifiku, že sloužíme dvakrát, jako Velikonoce dvakrát. Jednou v západním stylu a jednou ve východním. A protože tam na té Ukrajině tam je plno lidí, hlavně mládeže, oni jako nás mají rádi a tak chcou vždycky přijet na ty hlavní svátky, na ty západní, aby s náma prožili, tak oni vlastně i na Vánoce přijeli k nám a teďka i na Velikonoce přijeli k nám. To byla především mládež a pokud byli starší, tak to byly ženy, protože muži nepouštějí z Ukrajiny a bylo u nás asi 60 dětí, mládeže, kteří přijeli za náma autobusy nebo i vlakem. Teďka je to trošku tak výhodné, není to tak drahé, přijeli a my jsme si celý týden jim sloužili, modlili jsme se s nima, pozbuzali jsme je, pomáhali, no a ukázali jsme těmto lidem z Ukrajiny, jak vypadá západní prostě slavení Velikonoc a zároveň jsme jim potom i trochu některé tři obřady udali východní, aby i oni si nějak to prožili tak po svojem. Tam jsou ty východní, jsou velmi pěkné, ty zpěvy, tam se slouží mnoho hodin a oni jsou na to zvyklí. Takže jsme měli takovou i těžkou, jako vyčerpávající práci, službu těm lidem a z druhé strany jsme byli velmi šťastní, rádi, že může jim sloužit a že tak, jak tatínek dětem slouží, tak my jsme jim sloužili. Tam je tam i ta bolestná věc, že někteří mají rodiče ve válce, že tatínkové tam jsou, tak vždycky nás prosili, abychom se modlili, aby to nějak přežili, aby se jim nic nestalo. Možná biskup Timotej poví, jak on to prožíval. Tak vy jste se pýtali na také to osobné prežívání, že vždycky, když jsou takéto velké svátky, tak keď snažím se najít si čas na to, aby som vzal nový zákon do svojich rúk. Vlastně to, čo sa aktuálne deje v tomto prípade, to boli sviatky Veľkej noci, tak som si vlastne čítal z nového zákona práve to, čo sa aktuálne odohrávalo. A mňa nesmierne zasiahli práve tie momenty z toho Evanília svätého Matúša, kde sa Ježíš zjavil najprv ženám, kde ženy zažili to zjavenie aniela, to zemetrasenie, to odvalenie kameňa od hrobu. A hlboko v duši som prežíval ako nesmiernú radosť. Prežíval som tú silu pravdy, aj historickej pravdy, ako preto som to možno aj na začiatku tak zdôraznil,
protože mě to nesmírně povzbudzovalo, že častokrát jsem vnímal v minulosti, ako on tento svět berie v podstatě materialistický, už ateistický, sekularizovaný, otázku zmrtvých stane jako nějakou kresťanskou bájku. Jakože bohužel vlastně takáto atmosféra je vytvorená vo světě. Ale já jsem to hlboko prežíval jako velmi konkrétnu historickou udalosť, která se odohrala přibližně před 2000 rokmi, která je skutečně nejkrajší, nejvelkolepější a nejdůležitější ze všech historických udalostí. Protože od této historické udalosti závisí život každého jedného jediného člověka na této zemi. Závisí od něho život pana Vladimíra, paní Soni, Martina, všetkých ostatných, mňa, vladyky Metoda, kohokoľvek na tejto zemi. Protože od jeho zmrtvých stania, vlastně, alebo jeho zmrtvých staním, je nám Bohom darovaný večný život. A keď som si čítal práve tie momenty Kristovho zmrtvých stania z Nového zákona, vo mne sa vzbudzovala taká nesmierná radosť a v duši som to prežíval. Prirodzene, keďže som na to, tak ako by som povedal, viacej zvyknutý, keď som potom okolo tej polnoci slávil práve tie obrady zmŕtvychvstania Pána Ježiša Krista podľa východnej byzantsko-slovanskej tradície, a keď sme spievali Christos voskres i zmŕtvych smrťu smrť podolal i tým, čo v hrobách žitia daroval, bolo to plné radosti. Človek hlboko v duši, v srdci prežíval práve tú hĺbku toho tajomstva. Že do istej miery som si to mohol, tak by som povedal, vnútorne, duchovne vychutnať. Áno, bolo to o tom všetkom, čo hovoril vladyka Metodej, pretože tie dni boli skutočne vyčerpávajúce. Jednak bolo veľa našich bratov, sestier, veriacich, ktorí tu bol, a no, potrebovali aj pozornosť, porozprávať sa, pomodliť sa. Bolo tam zdieľanie toho času, že toho času by som povedal na nejaké to osobné prežívanie až tak veľa nebolo, že bolo to viacej o tej službe, ale napriek tomu Boh dal tú milosť, že keď si človek práve v tých osobných chvíľach, keď nebol s veriacimi, keď som mohol byť sám a keď som si čítal ten nový zákon, naplňala ma radosť. A nesmierne ma práve tento rok naplnila radosť z toho, ako o tom svedčil stotník Longin a tí dvaja vojaci. Naplňalo ma to o to viacej, pretože to boli takí, by som povedal, nezávislí a nezainteresovaní ľudia. Boli to vojaci, ktorí boli vo vojenskej službe. Akurát v tom čase boli vojakmi v Jeruzaleme. A oni ani netušili, čo všetkého sa stanú svedkami. A stali sa svedkami tej najdôležitejšej historickej udalosti. A práve preto, že sa stali, oni aj nielen to, že boli svedkami, ale oni mali lásku k pravde. Oni pochopili a prijali to tajomstvo Krista, že on je Boží syn, on je Boh, ktorý priniesol obetu za naše hriechy. A práve preto, že v to uverili a boli aj svedkami zmŕtvych stania, to všetko im pomáhalo k tomu, aby sa stali učeníkmi Ježíša Krista. A za toto svedectvo reálnej historickej udalosti oni boli ochotní položiť svoje životy. A potom prijali aj mučenickú smrť. A oni sa na ňu nesmierne tešili. Vojaci, ktorí boli poslaní císarom Tiberiom, prakticky oni nespoznali stotníka Longina, pretože ho nepoznali podľa tváre. Ani tých dvoch vojakov. No keďže najprv stretli stotníka Longina a vedel on, že ešte tam nie sú tí dvaja vojaci, tak on ich pohostil, prijal ich, ako správal sa k ním veľmi milo a oni videli, že to je výnimočný človek. No až potom, keď prišli tí ďalší dvaja vojaci, tak vtedy sa im dal poznať, že on je ten stotník a to sú tí dvaja vojaci. No a čakali na to, že vykonajú ten rozsudok, ktorý dal císar Tiberius. A oni nechceli, ako tí vojaci, lebo vedeli, že sú to kolegovia, oni videli, že akí sú to ľudia a oni sa protivili tomu príkazu. No, stotník Longin aj tí dvaja vojaci, oni ich sami prosili. Nezdráhajte sa urobiť to, čo vám bolo prikázané. Pretože mi preukážete najväčšiu službu. Pretože ja o chvíľku uvidím toho,
v kterého jsem uveril. O chvíľku budem s ním. A tak mi doprajte toto stretnutie s ním. No oni potom prijali tú mučenickú smrť. A práve toto som tak hlboko prežíval počas sviatkov tejto Veľkej noci, ktorá je už za nami. A naplňalo to moje srdce nesmiernou radosťou. Aj z toho, že môžem byť aj ja v dnešnej dobe svedkom Kristovho zmŕtvychvstania. Že môžem vyznávať, že Kristus je pravý Boh, že je pravý človek, že môžem vyznávať, že Kristus skutočne, reálne a historicky vstal z mŕtvych. Nie je to nejaká len náboženská viera, ale že to je reálna historická udalosť, ktorá hlboko zasiahla do chodu dejín a ovplyvňuje každého človeka. Je tu ešte jeden moment. Nedávno mi zomrel jeden rodinný príbuzný a častokrát ja vlastne prijímam s veľkou vierou ako úmrtie svojich blízkych. No tentokrát jeho smrť ma bolestne zasiahla. A zasiahla ma preto, pretože som si sám sebe kladol otázku, čo všetko som urobil pre jeho spásu. Áno, navštívil som ho, áno, som sa s ním rozprával, zvestoval som mu Krista. Snažil som sa mu priblížiť vlastne odpustenie hriechov, ktoré je v Ježišovi. Človek už videl, že on už stárne. On už jednoducho strácal kontrolu na sebou. On už nemohol čítať. On už mnohé veci nemohol. Človek videl, aký mám obmedzený prístup k nemu. A bolelo ma to práve preto, že som si uvedomil, koľko ľudí v stanovenom čase, kým majú zdravý rozum, kým vládnu nad sebou, nad samými sebou, zanedbávajú podstatnú otázku. Otázku svojej spásy. Otázku viery v živého Boha. Toto je najzákladnejšia otázka, ktorú si človek môže alebo musí vyriešiť. Bolelo ma to, že nevedno nakoľko som mu pomohol k tomu, aby on uveril v Ježíša Krista. Bolelo ma to, že som videl, ako ľudia reálne zanedbávajú to podstatné. Patriť Bohu a spasiť svoju dušu. Veľmi by ma bolelo, keby ktokoľvek z blízkych, či je to pán Vladimír, pani Sonia, Martin, alebo ktokoľvek z poslucháčov, by zanedbal túto podstatnú vec. Áno, je pekné, že máme spolu relácie. No, bolo by pre mňa nesmierne bolestné, keby niekto zanedbával si vyriešiť podstatnú otázku. Vzťah k Bohu a otázku svojej spásy. Ona spočíva práve v jednom. Uveriť v Ježíša Krista a prijať ho do svojho života. Pretože v Ježíšovi sú nám odpustené hriechy. Ježíš dobrovoľne a sám išiel na smrť. A v Evanjeliu Jána v 10. kapitole, to je veľmi krásne napísané, to sú Ježíšove slova. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život a zase si ho vezmem. A Ježíš o sebe povedal, ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život, alebo lepšie povedané v originále je, dáva svoj život za ovce. Prirodzene dnes akože nie je veľmi prijaté, ako aby človek považoval sám seba za ovcu, že to je skôr vnímané v takom zlom svetle. No Ježíš používal krásny obraz, ktorý bol na ten čas veľmi krásny a priateľný. Pastiera, dobrého pastiera, a jednoducho stádo oviec, za ktoré ten pastier kladie svoj život, aby ich chránil. A práve tu Ježiš odhaľuje svoju lásku. I voči tebe, i voči mne. On miluje mňa, miluje teba a dal svoj život. Dáva svoj život za teba, aby si ty mal večný život. A všetko spočíva len v jednom. Otvoriť mu svoje srdce a prijať Pána Ježiša. V tom spočíva spása. Večný život. A potom príde prirodzene taká tá hlboká viera a dar pokánia, že človek Bohu dá svoje hriechy a uverí, že skrze obetu Ježíša Krista a jeho drahocennú krv sú mu hriechy odpustené. Keď človek odsúdi svoj hriech a sa od neho oddelí, tak získá život večný. Já jsem o Velikonocích měl, pánové, taky problém.
Já mám spojené Velikonoce s jarem, s novým životem. Zazelenají se první lístečky na stromech, na keřích. Objeví se hřejivé sluníčko. Ten svět se jakoby rozzáří po té ošklivé zimě. A já jsem cítil Velikonoce jako oslavu nového života. A najednou jsem si uvědomil, že zrovna o Velikonocích někde tam na východě, na té Ukrajině, když já se radoval z těch malých lístečků, z toho slunce, minulou sobotu bylo nádherně, že v tu samou chvíli tam umírají nevinní lidé, že tam jsou nahnaní lidé, aby za cizí zájmy, za cizí peníze pokládali to, co je nejdražší, svůj život, který mohli věnovat výchově svých dětí, lásce ke svým bližním, ke své zemi. Oni tam nikdo nechtěli jít umřít a umírají tam po 10 000. Mně bylo o těch Velikonocích trochu smutno. Já dělám všechno proto, aby nebyly na světě války, aby lidi nemuseli umírat, zbytečně umírat. Ale ono to nestačí, protože jsou tady ti mocní, kteří lusknutím prstu posílají na smrt tisíce, statisíce lidí a je jim to jedno. Pánové, mají vůbec tito lidé, kteří posílají lidi na smrt, aby zabíjeli se navzájem, aniž by se znali, aniž by proti sobě něco někdy měli. Vždyť jsou to bratři. Mají vůbec tito lidé právo nazývat se lidmi? Tak jistě, vy jste teďka se dotkl takového nejhlubšího problému člověka, to je problém lidského zla, lidského hříchu. Ti lidé, kteří to dělají, tak a bohužel musíme povědět, že mezi ně patří Bergoglio i mnoho těch církevních hierarchů, kteří vlastně spolupracují s těmi světovými elitami. Kdyby církev, kdyby ten, kde má úřad papeže, protože on není papež Bergoglio, je na něm, kdyby prostě vyzval všechny křesťany, vyzval národy, třeba Ukrajinu, Rusko, aby přestali bojovat, kdyby pověděl, jaká je realita, on to ví, tak by do války nikdo nešel. Kdyby už na počátku oni odsoudili vlastně celý ten státní převrat na Ukrajině, ten Majdan, tak by a řekli, že toto není cesta k nějaké svobodě nebo k tomu a tak by nedošlo do toho všeho. No tak právě ti máte, no lidé, bohužel proto, vlastně proto je jedna důležitá věc, kterou lidé musí vědět, že každý musí zemřít a potom bude soud. Každý z nás musí zemřít a bude soud a bude Bohem souzen za to, co tu ve svém životě udělal. Dostal život, čas jeho životní cesty, to je zkouška, a měl prostě milovat pravdu, dobro a spravedlnost a sloužit Bohu. A pokud toto odmítl a dělal pravý opak, tak bude věčně zavržen. Bude odsouzen před všemi, před celým světem, anděly a lidmi a bude ukázaný na jeho myšlení, na jeho srdce, na jeho úmysly, na jeho skutky a bude muset dnes potom trest věčného zavržení. Bez konce. Utrpení bez konce. To je něco strašného. Ale je to spravedlivé. No a z druhé strany, kdo tu na tomto světě se snažil jako dělat pokání a hledal Boha dobro, spravedlnost, pravdu a dělal pokání teda, tak obdrží v Ježíšovi věčný život. Věčný. Věčný štěstí. A mě teda, jak jste mluvil
mě úplně stejně jsem to prožíval i já, jak byste to říkal. Ty Velikonoce byly, tato radost veliká byla poznamenána tou bolestí, že tam umírají děti, lidé jsou bez domovu, rozbité města, vesnice, no, sirotky, prostě ty vojáci z jedné, z druhé strany. Jistě my můžeme povědět, kdo je, která strana více zavinila, ale můžeme povědět, kdo je hlavní. To víme jistě, kdo je hlavní organizátor, co tím sledoval a proč. Mnoho lidí tam jde a tato válka jich dělá ještě horšími. Ale jsou z jedné i z druhé strany lidé, kteří tam jdou třeba, jdou tam ještě jak nevěřící, no, jdou tam jak takový, jak byl vlažní křesťané, kteří žijí v říších, kteří jsou, možno povědět, tak mimo. A na té vojně, jak by Bůh se jich dotýká, oni tam se mění. Třeba bych mohl říct takový dojemný příběh jednoho mladého muže, 28 let, on to je rodič naše jedné věřící a asi bratranec. A on byl křesťan, ale takový, že moc tomu křesťanství nedával. Byl prakticky pokřtěn a nepopíral, že je Bůh. Dokonce se oženil s nějakou ženou, která se zabývala magií, čarodějnictvím, neposlouchal maminku, aby si nebral. No a potom, takže byl ženatý, no a on měl takovou jednu věc, že on se narodil po smrti svého otce. Tatínek, když on byl ještě v lůně, dostal rakovinu, umřel a on se narodil a už nepamatoval otce. A to ho hodně jak poznačilo. A když musel jet narukovat na tu vojnu, jistě mohl globálně povědět, tato válka, jestli za koho vlastně bojují, opravdu bojují za Ukrajinu, anebo za nějakého pana Rothschilda. No a teďka tam jel teda na tu Ukrajinu, ale viděl tam tu bolest, viděl, že tam jsou sirotci, že tam prostě jsou ty děti, oni je berou normálně, ty sirotky ještě ztratili tatínka nebo i maminku při tom bombardování, oni je berou a vezou na západ, tam je prodávají často pedofilům nebo na orgány, no prostě je tak psal to mamince, maminka mu říkala, tak jim pomáhej, oni dávají jim svůj žolt, jim dávají peníze, takže on opravdu se staral o ty, jako pomáhal, jako se změnilo jeho srdce, z egoista se stal prostě člověk, který miluje. A stala se taková věc, byl tam útok a on neměl tehdy směnu, neměl jít do války, neměl jít teda na tu první linii, ale měl jít jeho kamarád, který tež byl ženatý a už měl děti. A on si vzpomněl, že on vyrostal bez tatínka, jak to je těžké. A všichni věděli, že tuto noc, kdo tam půjde, tak se prakticky už nevrátí. A tak on zašel za tím velitelem, řekl, já ještě nemám děti a on má, já půjdu místo něho. Prostě, protože já vím, co to je, když se dítě narodí bez tatínka. No a on zahynul. No, je to smutné. A tu právě je to strašné, ale zase na druhou obou stranu. Stran, rozumíte, z obou stran. Potom tam vytváří hrdinové, jich je málo, ale jsou tam. Hmm. Bůh tam působí i na jedné, na druhé straně a snaží se zachránit ty lidi. A jsou tam lidi, kteří jsou zločinci. Takže tak. Víte, já v této válce, mně je úplně jedno, jestli někdo to zavinil nebo nezavinil. Já nemám rád žádnou válku a já se vždycky domnívám a tady musím dát za pravdu bohužel neúspěšnému kandidátu na prezidenta Jaroslavu Baštovi, který tvrdil, že každý i špatný mír je lepší než sebelepší válka. Jenže ten špatný mír byl vlastně až do té loňské speciální operace, protože tam umírali lidé. Víme, že tam umírali desítky tisíc lidí. Ano, ano. Takže on to žádný mír nebyl. Ta válka tady trvá už 9. rokem. Ale to on Jarda říkal také. Já on teď o tom konfliktu. Já zase tady ještě jednu věc. Kde byl celý svět 8 let, když tam zabíjeli a umírali děti, když se tam stříleli
dělostřelecké a minometné granáty na školky, na nemocnice, na školy. My jsme to viděli. Ano. Jako něco strašného. Svět je největším viníkem této strašlivé války, protože byl ticho. No tak to jsou zaprodanci, kteří slouží někomu za žolt, za peníze, neinformují a nenapíšou, kde jsou ty psi demokracie, novináři, kteří skutečně informovali nebo informují o tom, co se děje. A pak, když takový se objeví tam na frontě, tak poté, když se vrátí do své země, tak má problémy, protože říká pravdu. A takovéhle případy jsou. Já vím, že je to hrozné, že ta válka tam je, umírají tam lidi, ale já doufám, že pravda zvítězí a že Bůh bude na té správné straně a doufám, že tady ta válka, která už mohla skončit několikrát, ale není tady chuť těch, kteří chtějí kořistit, tak proto ta válka stále trvá. To je můj názor. Jen tak lehce jsem se chtěla dotknout tady toho problému. Takže média. Možno, keď k tomu můžem dodat, že v dnešním světě jsme svědkami vlastně takých globálních sil, globalistů, nech je jakokoliv nazveme, mezinárodním zločineckým syndikátem, či jsou to už Rothschildovci, Rockefellerovci, Gatesovci, já nevím, kto všetko možný, akože ty jména jsou známe, ty rody jsou známe, ty kruhy jsou známe. No títo ľudia a tieto kruhy, ktoré majú pod vládou vlastne svetovú ekonomiku, svetovú politiku, mass media, okrem iného, vlastne farmaceutický priemysel a to všetko, čo sa deje, medzinárodné organizácie, majú jedného spoločného činiteľa a to je vlastne konkrétna forma satanizmu, ktorá sa prejavuje v tých najrôznejších formách. Cez genderovú ideológiu, juvenilnú justíciu, covidové bláznovstvo, biologický terorismus v podobe tých šialených vakcín, celých tých opatrení, ktoré boli vlastne zvyšovali úmrtnosť ľudí, neliečili chorobu a tak ďalej. Že toto všetko dá sa zhrnúť pod tým pojmom satanizmus, ktorý má skutočne rôzne podoby. A vlastne aj táto politika vojny, aj to vyvolanie vojny, aj to vedenie všetko okolo toho vojny má práve túto tvár. Je to satanizmus. A je to v Božom slove je veľmi jasne napísané, že Satan je klamár a vrah. Dnešné mass media a vrcholoví politici západného alebo kolektivizovaného západu, lepšie povedané, nie kolektívneho, ale kolektivizovaného západu, vlastne majú túto základnú črtu diabla. Sú klamári a vrahovia. To znamená, kde boli všetci tí, keď sa 9 rokov vraždilo? Kde boli všetci tí, keď 9 rokov sa diali tie najhoršie veci od zločinov proti ľudskosti cez vojnové zločiny a tak ďalej? Kde boli tie slávne mass media, kde boli tí slávni demokrati, kde boli tí slávni politici, ktorí sa domáhajú ľudských práv a toho všetkého. Že vidíme zradu za zradou, že jednoducho tá politika diabla, doslova do písmena, vnikla do ľudských myslí, vnikla do mass médií, vnikala do politických kruhov. Vlastne všetci hrajú tú istú diabolskú hru. Mňa ale teší jedno, že napriek všetkej tej tragédii, ktorú my dnes prežívame v týchto dňoch, skrze to, čo sa všetko tam deje na východe, že tam zomierajú tie 10 000 ľudí, že nad týmto všetkým napriek tomu žiari Kristovo víťazstvo nad Satanom, nad jeho klamstvami, nad jeho vraždami. Ako ste povedali veľmi krásne, že pravda skutočne zvíťazí, pretože Kristus je pravdou a on už zvíťazil nad diablom, nad jeho klamstvami. A takisto, ako sa to postupne už deje, sa odhaľujú rôzne tá reálna pravda,
o tvári toho Euromajdanu, o tvári tých posledných 9 rokov na Ukrajine, takisto sa odhalí všetko to, čo je v pozadí i v týchto posledných dvoch rokoch. Že jednoducho to všetko vyjde najavo. Vyjde najavo aj to, čo robil kolektivizovaný Západ, čo robili politici, čo robili mass media. Že jednoducho nezoškrabu zo seba žiadnu z tých vín, ktorú nesú. Jednoducho darmo to budú chcieť jednoducho politicky a historicky prekrútiť. To sa im nepodarí. Pretože pravdu umlčať nie je možné. Pravdu zabiť nie je možné. Veľkňazi to skúsili a Kristus na tretí deň vstal z mŕtvych. Pravda sama o sebe sa prihlásila k životu a dáva život všetkým. A tou pravdou je sám Ježiš. Pánové, krásne řečeno. My si teď dáme do 8:45 přestávku s hudbou vašich zářivých sester. A protože jsme se bavili o zmrtvých stání Ježíše Krista, tak jako první píseň jsem zřadil právě zmrtvých vstal Ježíš, tak vážení posluchači, poslouchejte nádherný zpěv řádových sester a ve 8:45 se zase opět, pánové, s vámi uslyšíme, ano? Se těšíme. Ano, Thank you.
Ještě jednou požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači, a zdravím pány biskupy, slyšíme se. Já taky přeji ještě jednou pěkný, krásný večer, páni biskupové. Požehnaný dobrý večer, počujeme se. No, slyšíme. Výborně. Já se zeptám, k vám přijíždějí z Ukrajiny vaši přátelé, jsou to děti nebo mladí lidé a mají k vám vřelý vztah. Určitě s nimi setrváte v nějakém rozhovoru. Jich se přímo dotýká to, co se děje na Ukrajině. Jak oni vnímají tady tu situaci, tu válku? Protože válka to je. Jejich rodiče nebo příbuzní tam odcházejí a mnozí z nich se již nikdy nevrátí. Jak vnímají tito mladí lidé ten konflikt? Jednak na té západní Ukrajině je takový relativní klid, no, že tam tu válku tak necítí bezprostředně, jak třeba na té východní. A jednak ty naše děti mají víru, ta mládež. Oni i vnitřně, jako, i když tam je silný tlak mas médií a taková ta fanatická prostě by pracování s těmi lidmi, aby tak přesto všechno oni vnímají, že to není tak jednoduché, že to není tak celá ta jednoduché a oni se upínají spíš na tu podstatu té křesťanské víry, že je třeba se modlit za jednu, za druhou stranu, odpouštět, žehnat, neřešit tento problém, kdo to začal, kdo je spravedlivý, kdo není tam spravedlivý. Vnímají, že to je taková spíš právě, že i ty děti jsou už tak moudré skrze víru v Ježíše, skrze Ducha Svatého, že oni vnímají, že to je vlastně takový trest, ta válka, všeobecně válka jak trest za to, že lidé odpadli od Boha. Že všichni lidé, i celý svět, nejenom Rusko, Ukrajina, Evropa, celý svět odešli od Boha, že nectí ho zákony, že nemilují pravdu, nemilují milosrdenství, odmítají lásku a tak potom přichází trest z druhé strany zákonoměrné prostě přichází neštěstí, kdy prostě lidé se potom zabíjejí navzájem, každý si myslí, že má pravdu, ale vlastně Bůh tím dává šanci některé lidi zachránit, že při tom utrpení ten člověk v tom utrpení si najednou začne uvědomovat smysl života. Proč vlastně, jaký je smysl, co je po smrti, co je důležité. Takže ty naše děti se modlí za jednu, za druhou stranu, odpouštějí nepřátelům, odpouštějí, žehnají, bojují za své rodiče, aby se vrátili živí, ale jsou ochotní přijmout, že třeba jim je Bůh vezme, tak se modlí za to, aby zemřeli v milosti posvěcující, aby neproklínali, nebyli, nemluvili prostě a nezemřeli tak, protože vidím, že z těch videí různých, že je jedna, jak druhá strana, tak to jako až mráz jde po zádech v takovém stavu zemřít, když tak prostě mluví, to bych nikomu nepřál. Takže ti děti jsou, je to poznamenává a stávají se takovými moudrými. Že když jsou děti, tak mají už takové myšlení dospělých. Mm-hmm. To jsme takový rádi z toho.
Já jsem s hrůzou sledovala, co se děje v Pečorské lavře, teď doufám, že to říkám dobře, že tam vlastně vyhnali ty kněží odtamtud a jsem se dočetla, že z toho chtějí udělat nějakou jako takovou ozdravovnu na rekonvalescenci zraněných a podobně. Ale ten akt byl, to bylo něco šíleného, teď oni vlastně tam přišli vojáci, trhli tam dovnitř a jim i v to náboženství vadí, protože se tam o tom mluví, že to spadá pod moskevský patriarchát. Že oni cokoliv, oni chtějí prostě dekomunizovat, jak říkají, cokoliv, co je... má něco společného ne, s Ruskem. Ne, dekomunizovat, derusovat. No, takže takhle. Jak tohleto vlastně vnímáte? Tak právě to je ten proces satanizácie a on byl viditelný na Ukrajině, keď vlastně dali vznik. A to bolo vlastne skutočne slobodomurárske dielo, dali vzniknúť vlastne novej pravoslavnej cirkvi. Pravoslavná cirkev Ukrajiny, ktorá vlastne vznikla skutočne zo spopudu slobodomurárov, do ktorého sa zapojil konštantinopolský patriarcha. A bol to proces, ktorého cieľom bolo prakticky odkresťanštenie Ukrajiny. A aby sa vymanila, by som povedal, predsa len pravoslavná cirkev, ukrajinská pravoslavná cirkev, tá, ktorá spadá pod moskovský patriarchát, alebo spadala napriek všetkému, by som povedal, no, rôznym takým veciam, ktoré prirodzene človek nemôže nikdy schvaľovať, predsa len chránila a chráni vlastne tie pravdy kresťanskej viery. A vlastne bola takou nositeľkou aj z tých takých zdravých princípov. Vravím napriek rôznym iným veciam, ktoré človek musí odsúdiť. No a teraz, ale toto všetko, tento proces je takým zjavným znamením toho, že oni chcú odkresťanštiť vlastne Ukrajinu. Oni ju chcú zbaviť kresťanských hodnôt, kresťanských princípov. My sme to tak bolestne vnímali, že už vlastne v tom 2014 roku a vlastne už 2013-14 sme permanentne ukazovali na to, že Európska únia sa snaží presadiť na Ukrajine vlastne proces tohto odkresťanštenia skrze rôzne veci, ako skrze vteľovanie genderovej ideológie do zákonodárstva, do školstva a tak ďalej. Vtedy sme boli mnohým násmiech. No vtedy bolo nemysliteľné, aby v ktoromkoľvek meste Ukrajiny bol vlastne gay pride. Ako náhle prebehol vlastne ten Euromajdan a jedno s druhým a udialo sa to, čo sa udialo, hneď sa objavili gay pridey a s tým všetko možné. Dnes už v Kyjeve sa stretnete s tým, že policajti vám zbijú kresťanov, ktorí tam vyjdú ako protest proti gay prideu. No čo predtým bolo nemysliteľné. A tento proces sa teraz hlboko dotkol vlastne ukrajinskej pravoslavnej cirkvi, ktorá tam má svoju tradíciu, má tam svoje miesto, však veď Kyjev a vlastne Kyjevská Rus a vlastne to centrum Kyjevo-Pečerská lavra, ktorá tam je, o ktorej sme hovorili, alebo sa hovorí, je také duchovné centrum, by som povedal, celej Kyjevskej Rusy. Je také duchovné centrum vlastne tých slovanských národov, ktoré tam žijú okolo. Tam sa vlastne, stade sa šírila duchovnosť a šírila sa vlastne do celého okolia. Tam prakticky po tom stade vládol svätý Vladimír, stade šíril kresťanstvo do celej Kyjevskej Rusy. Hoci bol vlastne pokrstený v Chersone na ostrove Krym, polostrove Krym. No a dnes vidíme to, že vlastne tieto globálne elity sa snažia toto centrum zničiť. A to je vlastne súčasť toho ich plánu
vzbury proti Bohu, vykoreňování křesťanstva a vykoreňování víry v živého Boha. Ano, ta Kijevsko-Pečorská lavra, to je obrovský objekt. To je vlastně takový jako souchrámový, je tam mnoho kostelů. Je to velice krásné místo. Pánové, já tady mám jeden dotaz. Já bych ho přečetla, protože jsme v druhé polovině pořadu, to znamená, že je tady možnost sem i telefonovat nebo psát SMSky. Mám tady jednu, přečtu ji. Dobrý večer, prosím o odpověď, páne biskupy, jaký je smysl života a existuje objektivní pravda. Děkuji za velmi dobrý pořad, posluchačka Vlasta. Děkujeme, paní Vlastičko, za dotaz. Život má svůj smysl a v Biblii je velmi krásně napísané. Zmyslom života je poznat Boha a toho, koho on poslal, Ježíša Krista. Skutečně, kým člověk nestretne Boha, nedvojde k plnosti smyslu života, nedvojde k plnosti poznání pravdy. Ježíš je reálná a objektivná pravda. On sám o sebe povedal, že je cesta, pravda a život. A v ňom je plnosť života. Kto spoznal Pána Ježíša, skutočne zažil tú hlbokú radosť. Zažil to naplnenie a je, by som povedal, sám začal vnímať, že jeho život zrazu nadobúdá hlboký zmysel. Že si uvedomuje, že nie je len nejaký okamih tu na zemi. Keď možno, že vstúpi do manželstva, vytvára nejaké hodnoty, potom zostárne, zomrie a odíde z tohto sveta. Častokrát myslím, že každý človek sa stretá s tým, že pociťuje tú pominuteľnosť, márnosť všetkého, dokonca aj toho, čo mal ráda, toho, čo si obľúbil, čo rád vytváral, že jednoducho zrazu vidí márnosť toho všetkého. Ale v Kristovi človek vníma, že jednoducho v ňom nadobúda život. A to nie je len pozemský, ale ten večný. Že v Ježíšovi on si uvedomuje ten život tu na zemi, on nekončí, že jednoducho smrťou, ale je to prechod do nového života v Bohu, potom po smrti. A prirodzene od toho, či človek prijal Krista, uveril v neho, či sa zriekol hriechu, či konal pokánie, závisí to, či po smrti bude šťastný alebo nešťastný. Šťastný, keď bude spasený a bude mať večný život v Kristovi. Nešťastný, keď bude zatratený kvôli vlastnej zatvrdilosti srdca, nevere, odmietaniu Boha ako takého. Ježíš je objektívnou pravdou. Historicky existoval. To je dokázané. A je historickou pravdou to, čo sme sa, o čom sme sa dneska rozprávali. Že on reálne vstal z mŕtvych. A vstal z mŕtvych kvôli tomu, aby aj my sme mali večný život. A v ňom je zmysel. V ňom človek nájde pokoj, radosť, útechu, nájde život. Děkuji mnohokráte. Já jsem velice šťastná, že Ježíš Kristus je mým Bohem. Dává mi velkou sílu vytrvat v tom, co si předvezmu. předsevzu. Tedy mým předsevzetím. A já jsem velmi, velmi šťastná, že je to ten pravý Bůh, kterému mohu věřit. Mám tady SMSku, já bych ji přečetla s dovolením. Dobrý večer. Já bych ještě chceš k tomu můžu, říct. Já bych poprosil o smyslu života, jestli by pohovořil i biskup Metoděj. Ano, dobře, tak potom bude SMSka druhá. Tak ano. Tak já, to je takové zvláštní, já tuto otázku vždycky dávám mládeži, když začnu dělat jako duchovní cvičení, rekolekce pro ně, ten první den, tak se vždycky ptám, může někdo mi povědět, jaký je smysl života? A říkám jim, nemluvte to, co jako já chci slyšet, nebo co jste se naučili, ale vy sami přemýšleli jste někdy nad tím. Oni opravdu říkají třeba vystudovat a stát se dobrým člověkem, lékařem, nebo mít rodinu, vychovat děti,
A jak to všechno je pravda. Já je snažím se potom dovést k tomu, že nakonec poví, no nakonec podstatným, tím nejdůležitějším smyslem života je přijít do nebe, spasit duši. Vlastně fakt je ten, že člověk umírá a buď bude věčně spasen, nebo věčně zavržen. A z toho hlediska nejdůležitější v životě, co mám udělat, je zachránit duši. Tak to teda vysvětluji těm dětem a ohledně té objektivní pravdy, to je též taková velmi důležitá otázka, protože my se s tím setkáváme všude, třeba i v té válce na Ukrajině. Každý říká, já mám svou pravdu. Jedna strana, druhá, třetí. Teďka se ve školách, v univerzitách, ve světě tvrdí, že neexistuje objektivní pravda. A to je lež. Protože potom by nic nefungovalo. Vemte si, když začnete třeba, chcete sestavit auto a řeknete, neexistuje objektivní pravda. To znamená, jedna a jedna nejsou dvě, mohou být i tři, čtyři. Na takovém principu vám auto nepojede. A tak to je i v tom materiálním, v tom duchovním, mezilidském vztazích, v rodinách, v mezinárody, že je objektivní pravda. A my jsme schopni, Bůh nás tak stvořil, že svým rozumem a svědomím jsme schopni poznávat a smysly poznávat objektivní pravdu. Je objektivní pravda, je objektivní lež, dobro i zlo. A nejenže jsme schopni, ale jsme povinni tu pravdu hledat, i milovat a za ní dát i život. Takže to je pro tu mládež, říkám, nedejte se ovlivnit tím, že jako je to relativní, že to není pravda. Je objektivní pravda, je objektivní dobro, je objektivní zlo, je objektivní lež. A my tu pravdu musíme hledat a někdy to je bolestné, protože musíme se zapřít. Třeba na té Ukrajině by měli si také, kdyby chtěli si hledat objektivní pravdu, tak je to pro ně velmi bolestné. Možná i ta druhá strana, kdyby hledala tu pravdu objektivněji, tak by i ona si musela přiznat svoje viny i chyby. A vlastně to po nás chce Pán Ježíš, aby všichni jsme v rodině, mezi sourozenci, rodiči, děti navzájem, mezi rodinami, mezi národy, aby člověk hledal tu objektivní pravdu a zříkal se té lži, která je spojená s tím naším egoismem. A bez Ježíše to prakticky je nereálné. Člověk nemá sílu jako zapřít to svoje já. A z Ježíše má, protože miluje Ježíše a proto miluje tu pravdu. A raději ho to bude bolet, ale on si přizná, že já jsem se mýlil. Například, já jsem byl podveden. Já jsem ublížil a chci to napravit. Tak bych pověděl. Ano, krásně jste to řekl. Málo lidí přizná svoji vinu. Málo kdo řekne, já jsem se provinil. Promiňte, to už teď skoro neslyšíte. Mám tady tedy tu druhou otázku. Dobrý večer, pana Kapale z hosty. Když se lidi ptali, kdo je nejmocnější člověk světa, řekla většina, že papež. Tak mám otázku, proč nejede papež do Bruselu a nevysvětlí těm politikům, že většina lidí chce žít jako rodina. V rodném listě má teď stát rodič jedna a rodič dvě, protože to budou třeba dva muži. Proč se neozve proti zažalování proti panu Orbánovi, který nechce ve školách vysvětlovat gender šílenství? Myslím si, že modlení proti tomu moc nepomůže. Při všemu respektu k vám. Milé pozdravy od paní Mileny. Děkujeme za dotaz. Tak přirozeně modlitba má svoje místo a je nesmírně důležitá, protože pro křesťana je to nejúčinnější duchovná zbraň. No na druhé straně člověk musí přiznat, že tu míru pravdy, na kterou paní Milena hovorí, proč se neozve. A odpověď je velmi jednoduchá, protože od těch 60. rokov se struktura katolické církvy dostala pod vládu globalistů, jinými slovami satanistů. Ako to aj krásne uviedol arcibiskup Carlo Maria Vigano,
že vlastně máme v katolické církvi Deep Church, to znamená ako keby paralelnú štruktúru, ktorá ale uchopila alebo uzurpovala si vládu v katolickej cirkvi, a táto štruktúra, temná štruktúra, je skutočne pod vládou diabla. Od tejto temnej štruktúry sa človek musí oddeliť. A keďže táto najvyššia vláda v cirkvi je uzurpovaná neznabohmi a tými, ktorí slúžia diablovi, nie je reálne, aby oni sa kdesi ozývali a niekoho zastávali, aby sa zastali pravdy, pretože oni sami slúžia tomu zlu a ich cieľom je to zlo presadiť. Keď hovoríme konkrétne o Františkovi Odpadlíkovi, alebo lepšie povedané Bergogliovi, čo je výstižnejšie, tak on sám je ten, ktorý skrze synodálnu cestu presadzuje LGBTQ. Prirodzene taký človek sa nepostaví za Orbána, keď on vlastne vteľuje zákony, ktoré chránia deti a rodinu. Pretože sám Bergoglio, Odpadlík, podkopáva pravdy katolíckej viery a zvnútra ničí katolickú cirkev, jej vierovyznanie, pravdy jej viery, morálku, ničí úrad pápeža práve skrze tú synodálnu cestu a skrze to všetko, čo on robí. Pretože on je jeden z nástrojov globálnej moci, tej satanistickej, o ktorej sme aj už hovorili. Tak ja bych rád, jestli k tomu má ešte něco pan biskup Metoděj, abychom byli vyvážení a ne jako Česká televize. Ja myslím, že to je pěkně pověděné. My jsme bezmocní, vy, já, my všichni, víš, on zradil Krista, upsal se ďáblu a tak... My vlastně bojujeme listami, otec patriarch píše často a připomíná nám, že to je opravdu důležitá misie, ty naše listy, abychom světu, lidem, církvi, kněžím, biskupům, snad někdy jim dojde, abychom pořád jim ukazovali, že to je falešný papež, že on není pravý papež, ho třeba odstranit a dát normálního papeže. My samozřejmě máme to Karla Maria Vigano, protože on dokázal, že je to čestný člověk a že chápe celý problém ve světě, i duchovní, i politický, že aby a takový člověk by se zastal, jak Orbána, tak by mnoho věcí udělal, no, pokud by ho nezabili ty elity. No tak to je, a proto my nejen se modlíme, ale píšeme, voláme, vysvětlujeme, ukazujeme a věříme, že jednou prostě to pronikne ty lidské srdce a že bude ta duchovní revoluce a potom, tak jak to řekl ten Petr Bezruč, přijde čas a zúčtujeme spolu. Ano. Tak a já tady mám další SMSku. Požehnaný dobrý večer. Chtěl bych se spýtať otcou biskupou, co se děje s dušou člověka po jeho smrti. Poslucháč ze Slovenska, nebo zo Slovenska. Děkujeme za dotaz. Tak Boží slovo velmi krásně to vysvětluje a opisuje realitu, že člověk len jeden jediný krát žije, potom príde smrť a potom bude Boží súd. To znamená, po smrti človek, jeho nesmrteľná duša predstúpi pred Boha a vtedy sa odohrá ten osobný súd, kde Boh človeku odhalí celý jeho život. Odhalí všetky jeho skutky, myšlienky, pocity, predstavy, jeho chcenia, túžby, zanedbania. To všetko, čo urobil, povedal, všetko, ako bolo v pravde, nie s nejakým prikrášľovaním, nie s nejakým uberaním na pravde. Naopak, v plnej pravde odhalí Boh všetko. A potom odhalí tú najzákladnejšiu pravdu o človeku. Či človek nazval svoj hriech hriechom, či ho vyznal ako hriech, či ho oľutoval, či sa od neho oddelil, či robil zmenu vo svojom živote, a potom to najzákladnejšie, či uveril v Ježiša Krista a skrze neho docielil odpustenie hriechov. Pokiaľ toto všetko robil, tak bude spasený. A možno, že
pokiaľ nezadlžu činil a skrze také by som povedal pokorné príjmanie aj utrpenie jedno s druhým, tak bude musieť ešte trpieť v očistci. No to znamená už byť spasený. No pokiaľ človek tieto veci nerobil a nemal záujem ani minimálny otvoriť svoje srdce Bohu, nemal ani minimálny záujem hľadať Boha, nemal ani minimálny záujem prakticky nazývať svoj hriech hriechom, ľutovať ho, oddeľovať sa od neho, no tak potom po smrti bude zatratený. To znamená, bude odsúdený na večné múky. A práve už len vedomie toho, že by mal naveky trpieť, by ho malo priviesť k bázni a zamysleniu nad životom. Děkujeme moc za odpověď. Já tady mám další dotaz. Dobrý večer do studia skvělého svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat, jaký proces se odehrává v katolické církvi, kdy církev dříve popírala existenci života na jiných planetách, tedy světech, zatímco poslední dobou si to zřejmě lidé v církvi nemyslí. Papež František, nebo to byl jeho předchůdce, měl prohlásit, že pokud by k němu přišel člověk kosmické lodi, asi z kosmické lodi, která tu přistála s tím, aby ho pokřtil, tak to udělá. A můžou páni biskupové říci, jaký oni mají názor na existenci života na jiných planetách. A také je možné, že Ježíš kráčel i po jiných planetách, nebo jenom po této. Děkujeme za dotaz. Dívejte, vtělení pana Ježíše, jeho smrt a jeho vzkříšení, to mělo celokosmický význam a proto on se stal jednou provždy člověkem. On se nestal ještě nějakým marťanem a nějakým tím jiným. To je nereálné. Láska vůbec vylučuje to, aby třeba tam někde v nějaké planetě tam někdo existoval, nějaká rozumná bytost, teď by tam přišel anděl a řekl, víte, Boží syn se stal člověkem, ne tady tím marťanem, a zemřel za lidi, ne za vás, protože vy nejste lidi, no, jste něco jiného, no a takže nemáte, prostě to je nepochopitelné, protože pán Ježíš přišel přece k nám, stal se člověkem, za nás umíral a no, on se navždycky stal člověkem, je Bohem, byl, je i bude Bohem a stal se člověkem. A v jeho přirozenosti není nějaká třetí, čtvrtá. To, co řekl Bergoglio, tak no, kdybych nebyl duchovní, tak bych ho nazval takovým trošku hanlivým slovem, ale řeknu to, že je nemoudrý. Že to je to za hloupost, jaký je kosmická loď, jaký člověk, tak to není člověk, když není na zemi. A jaké pokřtění, když Ježíš umíral za nás, on se za naše hříchy. No a takže celá vlastně ta, to, co Bůh učinil, stvořil celý kosmos, svět, lidi, anděli, dílo spásy, všechno svědčí o tom, že duchovně, říkám duchovně, neříkám jakby fyzikálně, duchovně je země, člověk, centrum všeho stvoření. Rozumíte? A Bůh to pro nás učinil. Takže Bible, křesťanství, láska Boží vylučuje ještě nějaké jiné tvory rozumné, které mají nesmrtelnou duši nebo jak na jiných planetách. A pokud někdo s ním má kontakt, tak bych mu řekl jednoznačně, že já mu věřím, že ten kontakt má, to jsou démoni, kteří se tam vydávají za marťany nebo za jiné ty prostě mimozemšťany a v podstatě to je normální lež ďábla, který se prostě to, a pokud se jim otevírá, tak potom třeba exorcismus udělat nad takovým člověkem. Tak pokud můžem k tomu ještě povedat, že vlastně historie sama nám svědčí o tom, že mimozemšťania jsou totálnou hlúposťou. Vo vzťahu k mimozemšťanom jsem totálny neverec a povím aj prečo. Už počas druhej svetovej vojny Hitler mal projekty lietajúcich tanierov. A dokonce niektoré z nich sa konštruovali nedaleko od Prahy.
že keď bol koniec druhej svetovej vojny, tak a vlastne celé to centrum, kde boli tie projekty, bolo zničené. Veľká časť tých vedcov, ktorí to projektovali, vlastne boli vyvezení do prakticky, alebo sa dostali pod vplyv Spojených štátov amerických a sú dávno známe vojenské projekty Spojených štátov amerických zamerané práve na lietajúce taniere. Medzi iným, akože pre mňa je skôr oveľa jednoduchšie vysvetlenie, že Spojené štáty americké majú rôzne vojenské projekty na tieto lietajúce taniere, ale zároveň aj na iné pokusy, doslova s genetikou a s ľuďmi ako takými. Takže čo sa týka skutočne mimozemských civilizácií, sú to len vojensko politické mediálne projekty, ktoré odvádzajú pozornosť od podstatných vecí. Spojené štáty, ako sú známe v tejto veci, že za touto takzvanou realitou oni schovávajú plno iných špinavých vecí, ktoré oni reálne robia v oblasti vojenského výskumu. Já bych tady možná zmínila i současnou dokonalou techniku, která je schopná promítat virtuální obrazy, a což je velmi zneužitelné právě s takovými globalisty nebo někým, kdo by chtěl tady navodit, zmanipulovat lidi, ano, s tím, že tady je přistála nějaká kosmická nebo tak dále, protože ta technika už je tak dokonalá, že skutečně viděla jsem sama takovéhle projekce na obloze a říkala jsem si, to je velmi nebezpečné, protože lidé se dají jednoduše zmanipulovat. Pánové, já mám naprosto stejný názor, jaký teď pronesl pan biskup Timotej. Já jsem přesvědčen o tom, že planeta podobná Zemi, kde by mohl být Jimot, někde ve vesmíru může být. To není vyloučené. Ale zároveň naprosto odmítám, že by tito mimozemšťané nás tady nějakým způsobem pozorovali a že nám sem lítají a jezdí a dělají všechno možné. A je to jenom z čistě logického hlediska, protože vyznávám Aristotelovu logiku. Podívejme se, odkud přichází nejvíc zpráv a informací o létajících talířích. Když se podíváte na internet, tak 90% těchto informací pochází ze Spojených států. Protože tam ti lidé jsou v podstatě mnohem více náchylní věřit těm různým pohádkám. Měli jsme to vidět i pod Edgy Verse, když tam četli v tom rádiu Válku světu, jak lidé utíkali, že je napad svět. To by se nikde tady u nás v Evropě nestalo. Takže naprosto s vámi souhlasím. Já nejsem přesvědčen, jsem přesvědčen, že žádní mimozemšťané u nás nepřistávají, nepřistáli a přistávat nebudou, protože to odporuje tisícileté aristotelské logice. Dobře, tak já tady mám další otázku. Dobrý den, jak naložit se vztekem, který cítím, když poslouchám zprávy posledních měsíců? Děkuji, posluchač Ondřej. Děkujeme, Ondřej. Tak záleží, jaké zprávy posloucháte, jestli jich třeba poslouchat. My třeba s biskupem Timotem jsme speciálně třeba celý půst do těch Velikonoc vůbec neposlouchali ani zprávy z Ukrajiny. A i teďka velmi omezeně, nechceme ani vědět. Až to dopadne, potom budeme vědět, že to dopadlo a přijmeme to, co se stane. A nic s tím nezměníme, když to budeme poslouchat. Takže spíš doporučuji raději ty zprávy ani neposlouchat a samozřejmě, když člověk se otevře vzteku, hněvu, jakéhokoliv, nejen ze zprávách, ale i z jednání lidí v mezilidských vztazích, tak nejlepší je nedat to najevo, aby ti lidé neviděli, že jsem se rozčil, odejít někde,
a tam to všechno říct Bohu. Říct to Ježíši, říct to Bohu prostě, že co mě štve, co mě bolí, a jak malé dítě se vyplače mamince, tak to všechno odezdat Panu Ježíši a třeba začít jenom zvívat jméno Ježíš. Třeba Ježíši, Ježíši, nebo po hebrejsky Jehošua, nebo takové jak dítě, takové a Bože, nebo Paně Marie, maminko, a můžete jí zvednout ruky a prostě tak, jak prostě malé dítě se odezdá rodičům, tak se odezdat Bohu a tu bolest dát, a Bůh prostě, Bůh je reálný. Člověk má to svědecky potom sám sobě, že Bůh dá pokoj, on přijde normálně a ty prožiješ ho a on odejme od tebe ten stek a ty zjistíš, že tě má Ježíš rád, že za tebe zemřel a že se nemusíš už trápit o nic a že on se o všechno postará. Takže tento pokoj, to právě říkal Pán Ježíš, že vám dávám pokoj, jaký vám svět dát nemůže. A to je vlastně ten takový velký dar, velký poklad, který máme v Ježíši Kristu. Tak to tak zkuste a uvidíte, že to funguje. Ano, děkujeme. Ještě, jestli se k tomu chce vyjádřit pan biskup Timotej. Mě len napadla jedna situace z Ukrajiny, to bylo v roku 2014. To nám svědčil právě jeden z našich veriacích a on hovorí: prišiel som domov, zapol som televíziu, Majdan, koniec sveta, všetko sa na mňa valí. Jednoducho prežíval stres, prežíval až neuveriteľný strach. Vypol televíziu, pokoj, kľud. Zrazu si uvedomil, vo vedľajšej miestnosti bola manželka, tam boli deti. Zrazu si uvedomil, že život ide ďalej. To znamená, za tými informáciami je neuveriteľný duch manipulácie, strachu, a neviem čoho všetkého možného. A prirodzene, že to človeka naštve, keď to človek vidí. Ale najlepším riešením je jednoducho vypnúť a jednoducho nepočúvať to a nesledovať. Áno. Je to tak, človek bude poslouchat jenom to, co sám chce, a jinak je to jednoduché, vypnete knoflík a pamatujte si, že veškeré zprávy jsou psány někým pro někoho za něčí peníze. Mám tady další SMSku. Požehnaný večer. Chtěla bych poprosit vaše hosty, tedy pány biskupy, jestli by nemohli vysvětlit, jak fungují dnešní léčitelé. Podle mě nemají ty schopnosti od Boha. Moc děkuji, Dorka. Děkujeme, paní Dorko. No samozřejmě, že tak to je, písmo svaté i pravdivá církevní tradice říká, že léčitelé to vlastně jsou čarodějové, mágové, a ty její schopnosti bohužel nejsou ani z lidské přirozenosti nějak hluboké, utajené nějaké schopnosti. Ani to nejsou boží věci, protože Bůh jasně léčitelství, okultismus, magii, věštění, ezoteriku, tak tyto věci zakazuje. A písmo nám o tom říká, že zatím jsou, nazveme to, negativní energie, ale tak biblický démoni. Normální padry, anděle, to jsou duchové bytosti, reálné, které tyto schopnosti propůjčí lidem, takže když potom se člověk obrátí a byl u takových lidí, tak se musí to odříct. To má říct Pan Ježíš, že se odříkám toho léčitele i těch démonů, které jsou za ním, amen. A tebe přijímám, Pan Ježíš, jako svého Pána Spasitele. No a pokud byl tím léčitelem, tak musí teda dělat pokání, říct Ježíši, já se odříkám toho léčitelství, těch sil, těch takzvaných energií, těch démonů, já se to odříkám a prosím, vysvobod mě. Amen. Takže to je tak jednoduše, možná biskup Timotej to umí lépe tak vyjádřit slovně. To je také biblické prirovnání, že podle ovocia člověk pozná strom. No a tu je ovocie velmi jednoznačné. Že keď človek úprimne sleduje následky týchto kadejakých liečiteľov, tak zrazu zistí, že
takzvaně, například v nějaké situaci, může nějaká jedna choroba zmiznout, ale přijdou dvě alebo tři další. Takže tu vidět zjavný podvod a takýchto různých šarlatánů, kteří operují takzvanými různými pozitivními alebo negativními energiami, jsou dneska až na 100 tisíce, jak ne miliony po celém světě. A skutečně člověk se, no, netreba se o tom přesvědčovat osobně, ale zo svědectva lidí člověk se přesvědčí o tom, aké jsou neblahé, negativné a nebezpečné následky. U některých dochází k porušení psychiky. U některých dochází k ťažkým zdravotným problémům. U některých dochází k ťažkým, by som povedal, problémům v rodinných vzťahoch, protože reálně diabol dokáže působit skrze různých léčitelů a lidí, kteří takzvaně pokutně uzdravují. Před 2000 rokmi Ježíš uzdravoval zo všetkých chorôb, kriesil mrtvých a vyháňal démonov. No on jako Boh reálně uzdravoval, protože on má moc nad lidským tělem, které on stvoril. Proto on mohl svým slovom uzdravit. Mohl povedať, chcem, buď zdravý, a člověk byl zdravý. Lazárovi, který už byl čtvrtý den v hrobe, tak tomu povedal, vyjdi z hrobu von, a on vyšiel. To znamená, Ježíš jako Boh tyto věci robiť mohl. A on odovzdal aj moc apoštolom, keď na nich vylial Ducha Svätého, aby sa skrze modlitbu prihovarali za ľudí a vlastne ľudia boli uzdravovaní. A skutočne skrze prihovornú modlitbu tých apoštolov alebo učeníkov Ježíša Krista ľudia boli uzdravovaní. A tu treba rozlišovať. Je Božia moc, kde človek vzýva meno Ježíša Krista a Ježíš Kristus skutočne uzdraví, a to sa dialo v životoch prakticky na všetkých svätých, že oni sa prihovárali a ľudia boli uzdravovaní. A potom je tá druhá stránka mince, o ktorej sa treba povedať veľmi otvorene, že diabol sa snaží napodobňovať Boha a Božie skutky. To znamená, on to robí skrze liečiteľov a skrze ľudí, ktorí sa takýmto temným silám otvoria. To znamená, on dokáže vyrábať diabol houkusy pokusy, také, že človeka až udivia. Ale aké sú plody potom toho všetkého. A to je veľmi podstatné. A tu je veľmi potrebné rozlišovanie duchov a rozlišovanie toho, čo skade ide. To znamená, liečitelia nie sú od Boha. A sily, s ktorými operujem, rozhodne nie sú od Boha, ale od diabla. Ja bych ešte chcel doplniť, jak to poznať také. Pěkně to biskup Timotej řekl, že uzdravuje Ježíš na prosbu nás, křesťanů, nebo těch, kteří ho mají rádi, Ježíše. A u těch léčitelů je to tak, ten člověk má tu schopnost a používá ji kdy chce i jak chce. Když to my, křesťané, nemáme nějakou moc uzdravovat. My máme Boha, který uzdravuje. To znamená, že my ho prosíme a on uzdravuje. A léčitel uzdravuje sám. Má nějakou energii, nějakou schopnost, něco tam vidí, něco tam takže když má nějakou tu schopnost, nějakou energii, nějaké to jasnovidění, to znamená, že toto je vlastně od ďábla. A pokud to je člověk, který slouží Bohu a třeba se pokoří před Bohem, vyzná, že je jí hříšný a poprosí, Pane Ježíši, uzdrav tady, buď syna mého, tatínka, maminku, nebo tohoto mého přítele, nebo tohoto člověka, prosíme tě, a společně vzývají jméno Ježíšovu, tedy Ježíš uzdraví. A je vidět, že to neměl on v moci, ale že to uzdravil Ježíš na přímluvu. Takže takový je rozdíl. A já bych ještě, pánové, dodal, že samozřejmě já naprosto neuznávám šarlatány, léčitele a všechno tuhletu havěť, která to dělá jenom kvůli svému zisku a mnohdy škodí těm lidem mnohem víc, než kdyby se vůbec neléčili. Ale někdy je to z falešného přesvědčení. Tak, ale na druhou stranu jsou tady bylinkáři. Jsou tady lidé, kteří mají hluboké znalosti o léčivých schopnostech přírody, rostlin, bylinek. A to je rozdíl? A to je zásadní rozdíl, protože já jsem ještě zažil, protože už jsem hodně starý,
tak jsem zažil významného bylinkáře, kterého pronásledovali komunisti, jmenoval se pan Mikolášek a bydlel v Jenštejně u Prahy, kam se za ním táhly celé zástupy. On potom byl zavřený, ale on léčil pomocí bylinek. On věděl, já jsem třeba pořád, já měl jsem náběh na černý kašel, babička mě tam vzala a on mi dal nějaký vývar z bylinek, o kterých věděl, že to léčí. A já jsem se opravdu těmi bylinkami vyléčil, když mě doktorka, lékařka řekla, že musím jít do ozdravovny a já nevím, co ještě. Tak ten pan Mikolášek mě vyléčil těmi bylinkami, takže to je rozdíl. To je síla přírody. Pozor. Ano, síla přírody a šarlatáni, kteří si hrají na Boha. Na Boha. Tak. To je velký rozdíl. Jestli bych mohl ještě doplnit, to, řekli se to správně, Bůh dal do třeba těm různým rostlinám určité vlastnosti, jaké můžeme rozebrat chemicky, biologicky, které mají schopnost nebo pomoc k uzdravení lidského těla. A jistě, když ta znalost je objektivní, dobrá, tak ten člověk nebo medicina může skrze tyto bylinky pomoct člověku. Ale my máme možná, já toho pána neznám, o kterém jste mluvil, ale máme často velké jakby zkušenosti s tím, že často tito bylinkáři, kromě toho, že znali opravdu léčivost těch bylin a tím mohli sloužit, tak ale diagnostikovali chorobu okultním způsobem. Buď nějakým tím virgulí, nějakým kivadelkem, nebo tak rukou přejeli, nebo jakým jasnovidectvím. To znamená, že oni udali diagnostiku, vy jste nemocný na to i na to a potom už dělali tu bylinku, která to léčí. A vlastně pokud takový ten bylinkář to měl spojené i tady s tím diagnostikováním okultním, jasnovideckým nějakým, nějakou s tou mantikou takovou, věštěním, tak to by bylo zlé, to by bylo třeba se to nějak odříct potom. No, aspoň tak, no, netvrdím, že ten váš pán, nebo že všichni, ale často tak to bývá, to třeba být na to opatrný. Tenhle ten určitě nebyl, pan Mikulášek byl opravdu, že on tam přišli lidi, kteří měli od lékařů stanovenou diagnózu většinou a on věděl, že na tu a tu nemoc platí ty a ty bylinky v tom a tom množství a tak dále. A jinak on byl hrozně nenáviděný komunistami, protože to bylo v 50. letech. No a už byl starý pán, tak on někdy v roce 54-55 zemřel. Ale já si pamatuju, že když jsme tam z toho autobusu s babičkou z ty zastávky šli asi ty 3 kilometry, protože toho ještě na autobus nejezdil, tak nás tam šli zástupy. Mm-hmm. Ale on nestanoval diagnózu. Tam člověk přišel, aspoň já to zažil, že jsme tam přišel, babička řekla, kluk má asi černý kašel, má tyhle příznaky. A on mi dal na to nějaký bylinky a oni mě z toho dostali. Podívej se na farmaceutické korporace, jak oni jsou vlastně proti přírodě, nehodí se jim, protože přicházejí to kvůli přírodě o biznis. No, takováhle situace, kdo má vyrábí nějaký produkty přírodní, tak tam musí vždycky u toho dávat ještě kontraindikace a co všechno by to mohlo přímo děsí lidi. Když je to zbylinný přípravek, tak tam vždycky musí být napsáno, že to může v určitých případech končit i smrtí. Ano. To, takže. Takže tak to je typický příklad toho, jak ty korporace prostě nechtějí, aby se lidé léčili pomocí přírody, ale skrze jejich podivné experimenty, bych řekla na lidech. Mengelismus přímo. Vážení a milí posluchači, pánové biskupové, my jsme pomalinku dospěli do konce, do konečné fáze dnešního pořadu. A tak jako já to dělám vždycky na konci, tak vás poprosím o požehnání pro naše posluchače, pro naše přátele, ale nejenom pro ty,
pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny lidi, kteří bojují, jsou ve válce, jde jim o život a kteří si to nezpůsobili sami, ale jsou donuceni mocenským tlakem, aby v této situaci, aby se tam ocitli. Takže vás chci poprosit i o požehnání pro ně a taky pro všechny sirotky a všechny děti, které válkou trpí. Prosím vás moc. Vím, že teď je na radě Timotej, já budu s ním v jednotě, aby Pán Ježíš byl uprostřed nás a aby naše společná modlitba byla vyslyšena. Pane Ježíšu Kriste, ty syn svojou smrťou a zmrtvých staním premohol smrť, hriech a diabla. Pane Ježíšu Kriste, prosím ťa, aby si zrušil okovy temnoty nad jednotlivými národmi. Baránku Boží, aby duch pokánia a modlitby zostúpil na každý národ, aby došlo k zmiereniu obzvlášť medzi slovanskými národmi. Baránku Boží, prosím ťa za všetkých tých, ktorí sú v nebezpečenstve smrti, tých, ktorí nahnali do tej nevzmyselnej vojny. Chráň ich, Pane Ježišu Kriste, dušu, ducha i telo. Prosím ťa za všetkých, za všetky tie siroty, Pane Ježišu, ktoré už dnes sú, ako on následok všetkých tých vojen a tej vojny, ktorá je aj na Ukrajine. Prosím ťa, Ježišu Kriste, aby si ich chránil, aby sa nestali obeťami obchodovania, aby sa nestali obeťami globalistov. Baránku Boží, prosím ťa, aby si zničil mocnosti temnoty, ktoré sú za tými všetkými zločincami zo zločineckého medzinárodného syndikátu. Prosím ťa, Ježíšu, aby si uzdravil rany srdca, duše, ducha i tela všetkých našich veriacich, všetkých našich poslucháčov, Pane Ježíšu Kriste, všetkých ľudí dobrej vôle. Baránku Boží, aby si prekazil plány globalistov. Ježíšu Kriste, aby si teraz priviedol k poznaniu pravdy všetkých tých, ktorí úprimne hľadajú. Prosím ťa, aby ty si sám vložil do ich srdc ochotu hľadať teba jediného pravého Boha a milosť poznať ťa. Prosím ťa, aby nikto z tých, ktorí poslúchajú, aby nikto z nich nezanedbal otázku svojej spásy. Baránku Boží, ty si zvíťazil a v tvojom mene, Pane Ježišu Kriste, prosím, aby si teraz ukázal svoju moc, aby si uzdravoval, krísil mŕtvych, Pane Ježišu Kriste, lámal puta démonov a všetkých neprávostí, oslobodzoval od temnot, dal hlboký zmysel života, radosť a pokoj, ktorý môžeš dať jedine ty. A nech príde toto Božie a sveté vyslobodenie tak, ako pred 2000 rokmi na Golgote a potom tvojem zmŕtvychvstaní, nech príde i teraz do našich národov. A nech príde Božie požehnanie, Boh nech sa oslávi a to na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie v jednote s našim patriarchom Eliášom, pravovernými biskupmi, kňazmi, to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát a děkuji také za všechny naše posluchače a doufám, že se brzy uslyšíme. My jsme před začátkem pořadu mluvili o tom, že bychom mohli udělat pořad na téma desatero. Já jsem se mnohokrát ptala sama sebe a ostatních, co kdo má proti desateru, proč se mu lidé spěčují. A bylo mi řečeno, protože ho neznají. A proto jsem se také obrátila na pány biskupy s tím, že bychom mohli udělat pořad právě na toto téma. Takže já se vás, pánové, ptám, zda s tím souhlasíte a v co nevidět v brzké době bychom mohli udělat ne třeba jenom jeden pořad, protože to téma je rozsáhlé, ale i třeba víc pořadů s tím, že i naši posluchači se vás mohou zeptat na to, co je zajímá, jestli tam mají nějaké nejasnosti a podobně. Takže ode mne je to
všechno ještě se zeptám na váš souhlas a jinak, vážení posluchači, já se s vámi loučím a děkuji za vaši přízeň, za to, že jste tak s námi vydrželi a doufám, že se brzy uslyšíme. Takže prosím, pánové. Myslím, že my souhlasíme, samozřejmě budeme rádi. Budeme rádi, když budeme moci tak na pokračování vysvětlovat jednotlivé Boží přikázání a bude to asi hodně potřebné, poučné, zajímavé. Já děkuji. Já taky děkuji. A přeju vám, páni biskupové, aby se vám při vaší nelehké práci a zodpovědné práci dařilo, aby se vám vyhýbaly všechny zloby, nenávisti, ale také nemoci. A budu se moc těšit na ten pořad o desateru, protože já po celý život se desaterem snažím řídit. Takže se na to budu moc těšit. Byť seš jen chybující. Samozřejmě, nikdo není bez viny. Kdo je bez viny, hoď kamenem. Dobře. Takže děkuji moc za krásný večer a přeji dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Prosím. Požehnanou dobrou noc. Děkujeme mnohokrát.